Takže půjdeme na reportáž pro vás. Dobře. Já jsem rozuměl deportáž. Aspoň pět minut. Nech ty lidi žít chvíli. Takže o čem mluví předseda SPD Tomio Okamura? No, se to... Když říká... My jsme tam instalovali naše alegorie. Mimochodem, zde máme naši alegorii, kde jasně říkáme... To bude taková, jak to SPD má ve zvyku, velmi niancovaná, velmi jemná alegorie. Jakoby, něco jako... Skoro lidumilná. Opylení tomu. Našich luk nevyřeší motýly z dovozu. Máma chtěla být se mnou, ale musela na šichtu. Na šachtu. No oni mají tu novou nějakou kampaň, že jo? Jak mají ty úžasný AI plakáty. A mě teda jeden pobavil. Jeden se mi fakt líbil. Není to ten, který si myslíte. Ne. Ale... Tak dva tě pobavili teda. Je tam jako zombík s volebním lístkem a říká, děkuju Fialo, že můžu zase volit. A já jsem jako nepochopil, a říkám, je to super. Bylo to pustí nad labem. Jakože díky voličským průkazům asi jakože můžu volit mrtvý. Což je doteď neoslovená velká voličská skupina. Podle vědců zemřelo na planetě už 115 miliard lidí. Takže v Česku to vychází aspoň, já nevím, kolik. Nějaký stovky milionů to možná budou, ne? No, nějaký desítky milionů. A komu se tyhle lidi podaří oslovit? A dostat je skuren k urnám. Tak. To je slogan. Prosím vás, nemáte tady někdo v mobilu AI, že bychom to rovnou vyrobili a flákli na plakáty a ještě až půjdeme dneska večer domů, že bychom to na ten Václavák donesli? Já si nemyslím, že to... je moc práce, já už mám dneska padla. Že je to neoslovená skupina, já si myslím, že KDU nedělá celou svou kariéru nic jiného, jakoby, akorát se nikdo nevrátí, že jo? Jakoby, no, jasně, aby... no jim se ty lidi ale dostanou, ale až tři dny po volbách, oni to mají vždycky. A nebo že se jak voliči ty... No není. Ne, víš sem, jak je tady jenom jeden křesťan. Jo. No každopádně mrtví lidi jako můžou volit i teď? No ale tak... Oni umřou, než se jejich hlas sečte. Ale to, co tam teda vlastně říkal? No, jaký píčoviny, to je jasný, jo. Ale... Podle mě mluvil o té kampani, že to je alegorie, že to určitě není proti... Černochům. Lékařům tmavé pleti, ale že to je proti migrantům, kteří znásilňují naše ženy. Nejenom naše ženy. No. Všechny ženy. Ale to, i vaše ženy třeba. Ale i vaše ženy. A je vidět, že oni naučil slovo alegorie. To jo, no, to je zajímavé. Třikrát za jednu větu je docela hustý. Podle mě to ti vždycky poznáš, když si někdo naučí nový slovo, protože když, jo, právě jako vysype během jako pěti minut 18. Jako když prváku na vejce ti naučí slovo diskurs. A ty konečně. Jo. Juxta paradigma. Oh! Ale politici tímhle velmi často trpějí. Nevím, jestli si pamatujete takový starší video Petr Nečas. Je to 11 let, byl v televizi a vysvětloval nějaký zákon a očividně vůbec netušil, co je na něm špatně. A použil 20krát slovo kočkopes. Kočkopes! A říká pořád, že ten zákon je kočkopes. A úplně to vyfinil. Tak to byl tý době dobrý seriál. No právě, takže on si s dětma ráno koukal, jako no jasně. To byl den, kdy se on vám... On si říkal, kočkopes v jednom, to je vlastně chytrý. A ještě lepší... Proč to nevyrábě? Končí tím, že ten zákon byl kočkopsoidní, to si fakt... Ještě lepší než kočkopes, bo Rusko zabíralo Krym Ukrajině. Tak se řešilo, jestli máme dodávat zbraně. A celá opozice mluvila o tom, že je to přilévání oleje do ohně. A mluvilo se o tom tolikrát, až se začalo přilévat olej do oleje, oheň do ohně. Jakože a ta věc úplně ztratila význam kompletně. Podobně jako alegorie, ale během pěti sekund s tím čurákem. Tak já nevím, jestli jste tu větu slyšeli přesně, ale on říká, tato alegorie, tak to ještě zopakuje, tato alegorie jasně říká, tak to není alegorie, když to něco jasně říká. Jakože alegorický vůz, který jasně. On už asi 20 lidí na něj podalo trestní oznámení, takže on si dělá tu půdu pro ten soud. A to je taková alegorie. Je to taková, ale prosím vás, paní redaktor. Alegorické oznámení. Je to alegorický vůz. Já doufám, že napíše divadelní hru, něco jako Václav Havel prostě. Jako je to absurdní drama, ale... Ale slyšet o Okamuru, pořád takovýhle slova, to je ten, jako... S těma volebními plakátama. No, že... Chirurgové z dovozu. V podstatě to tak no. Je, když to černoši říká Jara. Černoši s kudlou zakrvácenou nejsou rasistický na plakátě. Ty se bojíš prostě. Pustíme si no to, přesně tam říká, pak se dohodneme. A pane předsedo, na úvod nemůžeme mluvit o ničem jiném, než o té vaší kampani na Václavském náměstí, která vzbudila velký ohlas i a zaskočený. Takže oni jsou vládní pětikoalice, totálně zoufalá, kvičí, brečí,
Jako protože prostě upozorňujeme na palčivý problém. My jsme tam instalovali naše alegorie. Mimochodem, naše alegorie. Zde máme naši alegorii, kde jasně říkáme stop migračnímu paktu EU. Ano. Jasně, je to úplně jasný. Člověk tmavé ploti se zakrvácenou kudlou v ruce, si, a jo, on vlastně má něco proti Ukrajincům, co se mixuje. Vadí mu včely prostě z Afriky. Vykouřit vosy. A mně se líbí, jak jste říkali, že jako je připravený na ten budoucí soud, jakože podle mě prostě někoho zastřelí a říká, tak tady je naše alegorie. My jsme, no, se s ním, to prostě... my jsme se s ním 16 nebo 18 let soudili o to, že na obálce Reflexu vyšlo, že je pitomio. A on to teď definitivně prohrál a my jsme do toho, on do toho furt šel a my jsme pořád platili právníky, aby u těch soudů jako byli a vždycky ten soud jako prohrál a vždycky prostě se o tom hodně napsalo a to číslo se zase jako zvirálnilo, takže on to má dobře investované zdroje. Velmi dobře investované zdroje, nejlepší reklamní kampaň. Děkujeme. Tímto děkujeme nejprve Úsvit, takhle, nejprve Asociaci českých cestovních, Úsvitu přímé demokracie, Soumraku české demokracie, spolu přátel Tomi Okamury. Skutečně alegorista nad všechny. Každá energie investovaná do nadávání tomu náckovi není ztracená. Prostě. Jinak my jsme to samozřejmě sledovali, jsme tady kreslili asi tři ty rozsudky mezi tím, takže... Jo, to je pravda, děkuji. Máme to popsané. Takže máme bod. Takže zmínili jste i ten Václavák, i tu kampaň. I toho dál. Tmavého muže z Kudlou. I tmavého muže dokonce. Jarda dokonce zmínil tmavého muže. Je to poprvé v historii. A neopomněl, že měl Kudlu. Takže půjdeme na doplňující otázku. Zase můžete odpovídat oba dva týmy. To bude z Haiti zase. Něco nadával Okamura mimo kamery Kupkovi. Nehorázné, ohradil se ministr. Tak to asi bylo... Nejede vlak! Píchám ti mámu. Nechápeš alegorie. A jako správnej... Tvoje máma je alegorie. A brýletej odesák, jako všichni ostatní, podle vzoru Fialy, jsi nějak nehorázné. Já si opravdu vyprošuji, aby jsme tady podle zásady padní komu padní. Já nemůžu popřít ani vyvrátit, že pan Okamura chodí za mojí matkou, ale... Ostatně je to skvěle vypadající žena. Každému z vás. Neříkám mu tati. Zatím. Maminka si to nepřeje. Si děláte hrozný oborce. Ta nadávka zněla zloději zlodějská. To je sráč. On mu ukradl ten plakát, že jo? Teda tu alegorii, sorry. Tohle byla alegorie pro to, proč všichni potřebujete terapii. No všichni ne, ale jeden je tam. Je v tom titulu. A je to Kupka. Je to Kupka, no. Jako ministerstvo dopravy člověka sejme, podle mě. Půjdeme dál, tohle budete asi vědět. Nicméně doplňte mi výrok mluvčí SPD. Ano, všechny vizuály jsou něco. Alegorie. Jsme... A metafory. Byli jsme v tomhle první. Odpálili jsme to. Jsou generované umělou inteligencí. Ano, je to tak. Nešlo to poznat. Wow. Když někteří si řekli, cože, Černok s osmi prstama? To vlastně sedí. Cože, zombí, která volí? Babi. Máma, oni mají osm prstů. To kapsářství. Už není, co bejvalo. Zlodějská. Budem muset nechat poněženky doma.